přátelé a kamarádi, řítíme se štando pédem k roku 2024, který je v jaké vibraci, když to spočítáme? 8. Co pak nám ta osmička, pěkná kulaťoučka, nikde nezačínající a nikde nekončící, asi tak říká? Ano, ano, je to karma. Takže už teď můžeme začít cítit její vibrace. Už se blíží, už nabírá na síle. Osmička přeje financím, těžké práci, ziskům. No a je to samozřejmě ta karma, takže už dnes se můžeme zaobírat finančníma otázkama, můžeme řešit finance nebo nějakým způsobem i pořizovat nějaké dražší věci a tak dál, protože už nám ta osmička pomalinku, polehonku klepe na dveře. V tomto roce se rozhodně vyplatí makat a výsledek pak předčí očekávání. Mějte fakt samozřejmě na paměti, že osmička je číslo i emocí, takže se nám můžou ty emoce leckdy jakože vyhrnout ve velikánské síle, ale osmička je především logická mysl, takže tento rok budeme uvažovat hodně logicky. I když je to sudé ženské číslo, tak je hodně o logice, o postupných krocích, o tom, že chceme mít věci naplánované, chceme je mít pod kontrolou, a budeme na tu kontrolu malinko víc tlačit, než jsme zvyklí. Tam bychom to mohli trošilinku uvolňovat a dávat tomu tak trošku nadechnout, tomu osmičkovému roku. Každopádně osmička otvírá bránu k lepšímu životu, ale pro ty lidi, co dokážou využít šance. Nesmíme se bát. V tomto roce určitě přijdou možnosti, jak vydělat peníze, jak zbohatnout, jak změnit práci za lepší. Určitě ty možnosti budeme mít všichni. Otázkou je, kdo všechno se rozhodne ty možnosti využít. Pokud ještě teď máte nespracované strachy a bojíte se změn, tak můžete ještě na chvilku na sobě zapracovat, než se nám ta osmička přehoupne, ať jste na ní nachystaní. Budete v tomhle roce trošku víc ambiciózní, budete daleko víc bojovní, také budete mít větší nároky, než jste normálně zvyklí, a i o nějaký drobnosti se budete mít chuť s někým přijít nebo si je chtít jakoby vydupat, což vás sami samotné vlastně překvapí a to bude hodně rozvířovat ty emoce. Proto ten osmičkový rok bude i hodně emocionální a můžou z toho vznikat velký hádky a velký problémy, protože to budeme chtít mít dotažený do posledního detailu, budeme chtít mít 100% kontrolu nad tím, co se děje a budeme potom dupat a budeme od sebe očekávat strašně moc. Osmička je takový trošku sebemrskačský číslo a nic, co uděláme, není dost dobrý a kope nás do lepších a lepších výsledků, takže třeba sportovcům se může skvěle dařit, protože se budou opravdu kopat do lepších a lepších výsledků a můžou padnout různý rekordy sportovní, protože od toho ten rok je, osmička je určitá disciplína, drill, vytrvalost a chtít od sebe to nejlepší a chtít to i od ostatních. A tady nám to bude tak trošku drhnout samozřejmě a můžou vznikat teda ty hádky. Je důležitý nejít do negací osmičky, protože ona je dost nedůvěřivá a pak vidí to ty nepřátelé úplně všude a podezírá úplně všechny. Takže tam, když to nebudeme mít dobře zpracovaný, tak se můžeme opravdu rok potýkat s tím, že prostě budou všude nepřátelé a všichni nám budou chtít škodit. A ono to tak úplně není, protože je daleko více lidí, kteří vás mají rádi a kteří vám chcou spíše pomoci. Takže se spíš soustředit na ty pozitivní věci. V osmičkovém roku, v tom roce 2024, se musíme opravdu postavit tváři v tvář prostě karmě. To, jaký jsme byli, tak ten rok podle toho bude. A jestli byl někdo čestný, pracovitý a hodný, tak mu bude dáno. Jo, a opravdu bych se nebál třeba i si vsadit, jo, fakt pokud víte, že jste prostě byli tady takový, tak bych se fakt nechci vás nabádat k tomu, abyste z vás stali sázkaři, ale prostě jednou za čtvrt roku, jo, tak třikrát do tého osmičkového roku bych si fakt vsadila, jako jestli ty peníze ke mně mají přijít, tak kdy jindy než hernajs v tom osmičkovém roku, prostě tak to je karma, co se má ke mně dostat, to se vlastně jako ke mně dostane. Na druhou stranu zase spousta z vás nebylo úplně tak čestných a z práce malá dom a jak bych se mohla v té práci ulít a tak dál, tak tady pak budou penízky brány a to bude fakt jako ve stejném poměru, jo, prostě tam, kde bude přidáno, jinde bude sebráno, jo, takže to, že řeknu, že to je dobrý na finance a že všichni zbohatneme, tak to tak úplně není samozřejmě.
ale bude to fakt jako v té úměře, prostě tam, kde bude jedním daný, jinde bude sebraný, bude prostě osmička, jsou ty dvě bublinky a furt se vyrovnávají. Takže opravdu to, jak jsme žili, tak se v tomhle roce by mělo ukázat. A měli bychom to vidět. A pak si my sami můžeme říct, no tak buďme žili dobře, protože ten rok 2024 pro nás bude strašně fajn. A nebo to stálo za houby a nebyli jsme úplně tak dobří lidé a pak teda ten rok 2024 taky pro nás úplně nebude happy. Jak dva grepy. Jednoduše, jak jsme zaseli, tak v tom osmičkovém roce samozřejmě sklízíme. Osmička symbolizuje obchodní i materiální zájmy. Je to taková uzavřenost určitě, do určité míry člověka, nechcou lidi moc nechávat nahlížet do svého nitra. On to taky není úplně rok nějakého osobnostního růstu, co si budeme nalhávat, ta osmička. Ale přináší neuvěřitelnou pozitivní moc a sílu. Osmička je nejsilnější číslo z mého pohledu na energie moci. Na energii jako zdolávat překážky, na věci nevzdávat. To je největší kosmická síla, jak duchovní, tak fyzická. Jsou tam ty dvě bubliny, prostě, v které musí být v rovnováze. Proto více než kdy jindy v tomto roce bychom měli mít v rovnováze dávání a braní, odpočinek a aktivitu, práci a prostě, já nevím, zájmové kroužky nebo činnosti. Prostě opravdu měli bychom to všecko mít v rovnováhu. Jo? Prostě odvedu dobrou práci, musím za to dostat dobrý peníze. Prostě jako, jo, nebát si říct o peníze a tak dál. To všecko by mělo být v rovnováze. A čím více nám bude dařit ta rovnováha jakoby nějakým způsobem ji mít, tím lepší ten rok vlastně pro nás bude. Řekla bych, že práce ta se může opravdu na všech úrovních zlepšovat, může nám růst, může prostě nějakým způsobem se zaměřit víc na tu práci, ale pozor, ať nezapomeneme tím pádem na vztahy, že? Jo, můžeme se furt zajímat jenom ty prachy a honit a práci a toto a ono, osmičkový rok a pak nějak pozapomeneme na vztahy. A vztahy v tomhle roce, no tak jednoduše, kdo není zadaný a bude se seznamovat v tomhle roce, tak nasnadno může potkat opravdu karmického člověka, s kterým už byl někdy někde a mají si něco dořešit. A vztahy, co nejsou na pevných základech, opravdu zažijou velké krize, které velmi často povedou k rozchodům a vlastně k ukončení tady těch vztahů. A ostatní vztahy, které jsou pevné, které prostě tu stabilitu tam mají, tak nějakým způsobem můžou projít nějakou lehkou prověrkou, že budeme řešit nějaké jako lehké problémy. Vztahově ta osmička není úplně ideální rok, na druhou stranu, co k sobě patří, to v té osmičce prostě zůstane u sebe. Jo? To je prostě jasný, to karma, prostě pokud jsme tady o to, aby jsme k sobě patřili, tak tady prostě k sobě budeme. Ale vztahově to nebývá úplně ten nejjednodušší rok. Jak říkám, je to důležité na udržování té rovnováhy mezi duchovním a materiálním světem. To je strašně důležitý. Je tam potřeba opravdu nebýt v práci jenom proto, aby jsme jako získali co nejvíc peněz. Jo? Je tam důležitý to, že tam musí být i nějaký duchovní rozměr. A o to více povede lidem, co prostě třeba mají nějakou duchovní činnost nebo zabývají se prospěšnou prací pro jiný. Jo, tak těm by se mělo jako daleko víc dařit, než lidem, kteří jakoby, tu práci vykonávají třeba papíry pro papíry, tak ty prostě nebudou úplně v té práci spokojení a šťastní. Jinak všeobecně osmička je rok opravdu, co se týká podnikání, majetku, zisku. Můžeme dobře investovat, můžou přijít opravdu nečekané peníze, osmička hodně točí peníze, hodně teď točí prostě podnikavost, ale chce to jako tvrdou práci, chce to od nás čin, jako osmička nedává věci úplně tak, jako chce vidět něco. Jo, musíme pracovat, že pokud jsme usilovně třeba teď 5 roků nebo rok, dva na nějakém projektu pracovali, tak v té osmičce by určitě měl nabrat na obrátkách a mělo by se to zúročit a mělo by se to prostě dařit. Stejně tak manifestace ohledně peněz kosmičce patří. Měli bychom si dát do pořádku finance, neutrácet lehkovážně, ale taky nebýt žgrti. Osmička, vždycky říkám, když má někdo životní číslo 8, takže má někam přijít a prostě za tu restauraci zaplatit, že se mu to z druhé strany prostě vrátí zpátky. Takhle prostě nějak osmička funguje, takže ani bychom neměli být škrti, měli bychom jakoby i na nějakou tu charitu prostě přispět.
Je to opravdu velmi magické, silné číslo, které může opravdu ledasco jako v našem životě změnit. A já bych se opravdu v tom roku 2024 více zasoustředila na to, jestli pracuju tam, kde chci pracovat, jestli mě ta práce těší, jestli mi něco přináší, jestli má dobré ohodnocení. V tomto roce vás může i překvapit to, že budete daleko silnější. Je to jako hodně silný číslo, takže tam, kde jsme už 5 let přemýšleli o tom, že si půjdeme říct o přidání, tak najednou v tom osmičkovém roce půjdeme a o to přidání si skutečně řekneme. Tam, kde nás něco rozčilovalo, třeba i k nadřízeným, a měli jsme strach mu to říct, tak v tom osmičkovém roku to prostě řekneme. Je to taková síla, takový odhodlání, takový to, že prostě ne, jako nebudu se před někým ponižovat, prostě mám nějakou svou hodnotu, je to fakt hodně o hodnotách člověka. V osmičkových rokách se dějou hezké věci a většinou si lidi posunou ten život jakoby k lepšímu. Člověk by si měl jakoby opakovat takový to, udržuj ve svém životě rovnováhu, rozhoduj se čestně a zodpovědně. Tohle, když budeme v tom osmičkovém roce dodržovat, tak by ten osmičkový rok mohl být pro nás velice příjemný a mohl by nám přinášet opravdu hezké věci. No, nevím, jestli mě ještě něco napadá k tomu roku. Co se týká zdraví, tak v osmičkovém roce zase buď nás něco dožene karmicky, ale ve své podstatě platí, že v osmičkových rokách se jakoby to zdraví jako lepší. Jo? To teďka ten sedmičkový rok určitě byl náročnější na zdraví, než ten osmičkový, protože to je síla a je to síla těla fyzická. Když to tělo funguje fyzicky silný, bude nám fungovat dobře psychika. Ono to je propojený, jo? Nikdy vám nejde do háje jen tělo a psychika je jupí, nebo jen psychika a tělo je jupí. No, vždycky odchází obě dvě věci, takže když se vám zlepší jedna, má to pozitivní vliv na druhou. A jelikož osmička fakt podporuje tělo, tak vlastně to bude mít pozitivní vliv i na tu psychiku. Takže v tom osmičkovém roku fakt jakoby budem silnější. Budem silnější i na to třeba čelit závislostem. Což je ideální, pokud jsme na něčem závislí a chceme se toho zbavit, osmičkový rok je ideální. Já mám třeba hned na začátek osmičkového roku naplánovanou takovou dietu, ježiš, teď vám neřeknu, jak se jako z fleku jmenuje, každopádně spočívá v tom, že přestanete jíst téměř vše, něco málo zůstane a na tom budete měsíc a potom měsíci vlastně přidáte jednotlivý potraviny, se přidáte čočku, zjistíte, co to s váma dělá, jo, přidáte vajíčko, zjistíte, co to s váma dělá, přidáte rajče, zjistíte, co to s váma dělá. A vlastně takhle si z toho jídelníčku krásně vydefinujeme, co je pro mý tělo dobrý a stravitelný, co má rádo a co naopak se mu úplně nelíbí. Takže tohle já si chci třeba udělat v tom osmičkovém roce, protože vím, že na to budu mít to odhodlání a tu sílu to vydržet. Jo, teďka v tom sedmičkovém úplně bych si nemyslela, že bych to zvládla. Takže to jsem si jakoby já na něho jako naplánovala nebo nachystala, ale kdo bojujete se závislostí na čemkoliv, ať už je to, že tvoříme závislostní vztahy, tak se mně podaří v tomto roce se z něho vymanit. Ať už jsou závislá na čokoládě, ať už jsou závislá na alkoholu, tak v tomto roce bychom měli mít síle a koule na to prostě tu závislost dát. Jo, takže to je takový dobrý rok právě, že můžeme i bojovat tady s tímhle, co ve svém životě nechcem, ale doposud jsme neměli vlastně odvahu se tomu postavit. Stejně tak ve vztazích si můžeme udělat čistku. Najednou tu odvahu a sílu a vytrvalost budeme mít na cokoliv. Chtěli jste začít běhat, vždycky jste šli 2x, pak jste se nám to vykašlali. V pořádku, tak teď začnete a budete běhat nádherně. Jo, chtěli jste, já nevím, začít vegetariánskou stravu, super, zkuste to v osmičkovém roku. Zaručeně vám to půjde líp než v jakémkoliv jiném roce. Takže tam opravdu toto je výborný, kam potřebujete nacpat trochu síly, vytrvalosti, odhodlání, tak to vám ta osmička přesně dává. Já třeba osobně, protože nejsou úplně fanda řízení auta, kdo mě zná osobně moc dobře ví, že já jsem řidič z donucení, protože jsou 100% abstinent, tak řídím ze všech akcí, ale vždy teda velice neochotně. Ale jako odřídím to, není to zas pro mě až takový problém, ale nemám úplně v lásce řízení auta. A ve své podstatě jsem se rozhodla nejenom tu dietu, ale i to, že bych chtěla víc řídit to auto a víc se na to podívat z pozitivní stránky a víc si z toho udělat jakoby hezký věci a mít tam hezký pocit než karedy. Takže i s tímhle já budu bojovat, nebo bojovat. I na tohle já použiju třeba tu osmičku, která mě dává právě tu sílu, to odhodlání, to nevzdat. Jo, což je fakt jako úžasný. Osmička je nejsilnější číslo, to tahá až nevím odkaď, jo, to je číslo, který nezačíná a nekončí, to se tam přitahuje energie
My jsme tady takový tutík jsme tady, náš život, ale v rámci jako celé té duše, toho celého lidstva, je to strašně dlouhatánský a ta osmička si to natahuje z celé té dlouhé osy, protože nikde nezačíná, nikde nekončí. Takže to je neuvěřitelná síla a můžeme fakt i pocítit, že budeme stíhat víc věcí, budeme mít víc energie, budeme míň unavení, můžeme být jak taky krajíci duracellové, tam zase musíme pohlídat workoholismus samozřejmě, protože pořád jsou to ty dvě bubliny a my musíme být v tom středu, ne z extrému do extrému, ale střed. Takže když já moc pracuju, musím i odpočívat. Když mám aktivní jakoby odpočinek, což jsou sporty, musím mít i pasivní odpočinek, což je třeba kniha, koupel, sauna, jo, prostě musím to střídat a musím to mít vyrovnaný. A o tu rovnováhu a vyrovnanost jde. Pak tu sílu můžu čerpat a jsou silná a nepřepálím to a nevyhořím, jo. Protože ta osmička, to je fakt člověk jak králíček Duracell, prostě, jo. Takže tam tu energii upouštět, umět, ale musíme umět i prostě odpočívat a i se ponořit do toho ducha. Vždycky říkám, v osmičce je důležité opravdu dělat věci, které mají smysl. Jakmile vám ta věc dá smysl, má širší rozměr, má nějakou duchovní hodnotu nebo prostě někomu to pomůže, tak tyhle věci v tom osmičkovém roku budou odměněny, jakože finančně. A říkám, jako využít to na posun. No, jako já se na osmičkový rok těším, protože doufám, že mě odlehčí moji osobní roční vibrací, protože jsou teď v sedmičce a teď jsou v sedmičkovém roku s osobní roční vibrací 7, v devítileté vibraci čísla 4. Takže to máte 4-7-7, tak to vám řeknu, že to je jako jupí, jo, to je asi ta nejhorší kombinace, jaká, jako snad, ne, ještě možná je horší 4-4-7, jo, že ty čtyřky jsou kolikrát ještě horší než sedmičky, ale jakože je to těžký, takže vlastně já se strašně jakoby těším na ten osmičkový rok, že tam pro mě přijde síla zvládnout tu svou osobní roční vibraci v té své devítkové čtyřce. Prostě já jsem si to tam tak nahoře hezky jako, tak jako si řekla, že bude fajn mít po sobě dvě devítileté vibrace čtyřky, že když bych to nepochopila v té jedné, takže si dám ještě repete. No a když už jste 9 let teda v té vibraci omezení a prostě překážky a tělo nefunguje jak má a tak podobně a k tomu se přidají ještě osobní roční vibrace 4 nebo 7, tak to stojí fakt za to a člověk opravdu potom jako se snaží ctít tu vibraci a snaží se nějakým způsobem jít do sebe, třeba v té sedmičce právě do nějakého toho vnitřního pochopení sama sebe, hodně se zaměřit na sebe, dělat věci, které vás vedou sami k sobě. A pokud máte tak rychlej mozek jako já, tak prostě musíte dělat zásadní věci typu otužování, kdy vám to vypne prostě mozek, nebo dechových cvičení, kde prostě já úplně na tu hyperventilaci mám k ní spíš negativní pocity, mám pocit, že pro ženy není hyperventilace vhodná, ale taky vám zastavuje mozek, jo, opravdu takový to překysličení a pak v tom zastavení toho dechu, jako tak to vás taky, jako to je taky takový restart, ale nemyslím si, že právě toto je vhodný pro ženy, takže já teda jdu teď tím směrem toho otužování, dělá mi to hrozně dobře, je to fakt na chvíli zastavení a jakoby poslouchání toho vlastního těla, to fakt jako slyším i všechno, slyším, jak mě tuhne krev v žilách, prostě fakt to je neuvěřitelný. A snažím se hodně meditovat, hodně chodit do lesa, hodně být sama se sebou. A snažím se respektovat to číslo, aby mi nedalo moc na zadek. A tak doufám, že v tom roku 2024 to pro mě bude odlehčující, protože dostanu vlastně tady takový dáreček, že to všecko můžeme zvládnout, všecko, co je připravené, že můžeme zvládnout, že ta osmička nám fakt tu sílu dodá. A když se zachováme pozitivní mysl a neklesneme do těch negací, které ta osmička má a nebudeme dupat po těch detailech a nebudeme chtít všecko dokonalý a nebudeme chtít všecko prostě úplně nejlepší a nebudeme ničit sami sebe, že to tak dokonalý není, jak si představujeme a budeme spíš pozitivně využívat a říkat si, jo, hodně jsme toho stihli a prostě díky ní zlepšíme třeba své finance, tak se nám fakt může dařit na všech sférách, může to být velmi příjemný rok. Tak uvidíme, co ta karma tady jako v globále pro Českou republiku doneseno, tak uvidíme, jaký ty Češi jsou, no, jako, a i bude zajímavý pro mě sledovat během toho roku, kde se budou dít třeba nějaký katastrofy, kde prostě to nepůjde, tak prostě, jo, jak ty národy jako fungují, jaká tam bude většinová energie, tak to tam bude jako fungovat, že jo, i na základě přírodních zákonů, že to pro mě taky bude velmi zajímavý, vůbec budu sledovat celý svý okolí, jak se mu daří v životě, jaký věci přichází do života,
těm lidem a to hned odhalíte vlastně, jaký ty lidi jsou, jo? Jestli jsou hodní a tak by neměl být rok 8 pro ně škaredej a jestli jsou to teda podvodníci a zlobivci, tak ten rok 8 je dost semele. Na druhou stranu někdy to mají i za trest lidi, kteří jsou zlí na sebe. Jo, tam pozor zase, aby jsme neměli černobílý pohled, jako tak tobě se v osmičce nedoří, tak jsi pěkný hajdalák. Ale někdy to jako dostanou na prdel lidi, kteří neumí říct si třeba svou cenu. Kteří prostě dělají věci a neohodnotí se. Jo? A pak vlastně mají blbej pocit z toho, že si vůbec cenu řeknou, nebo si ji radši neřeknou. Pak zase nadávají sami sobě, že si tu cenu neřekli. Jo? A vlastně nebo používají sami sebe, jo? Jdou přes své limity. Jo? To jsou takový ty, že spasím svět svou pomocí, když o to vůbec nestojí. Tak takovýhle lidi taky můžou docela dost dostat jakože na zadek, jo? Aby se zaměřili na to, co dělají a neubližovali sami sobě. Protože to, tam vznikají dluhy a prostě to nemůže budit nebo vracet jakoby dobrou energii. Když chci pomoc, mám na to energii, pomůžu, nic za to nechci a je to naprosto čistý. Pokud pomoc nechci, chci prostě, jo, můžu nějakým způsobem prospět, ale chci to mít zaplacený, tak si to musím říct a ne, že si neřeknu. A pak prostě zpětně říkám, jo, ani mě nedali toto, ani se nijak nerevanžovali, jo, toto, kdyby někdo pro mě udělal, tak já mu aspoň čokoládu koupím. Tak tady už vzniká jakýsi dluh a vzniká tady prostě negativní energie. A to, i když jsme pomohli, vlastně zadarmo, tak se nám to v dobrém nevrátí, protože je tam ten dluh. Takže tohle je potřeba si taky pohlídat. Tak jo, doufám, že jsem vám tak nějak osvětlila, jaký ten rok 2024 bude. A na co se vlastně můžeme těšit. Já se na něho těším nesmírně a úplně si fakt myslím, že bude lepší a jako pro nás přínosnější a jednodušší, než byl tento rok. A uvidíme. Můžeme to pak skonzultovat na konci roku, kdy budu dělat rok 2025, tak si můžeme povykládat, jestli ten rok 2024 teda takový skutečně byl a jak moc jsme jeho potenciál využili. Tak jo, mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa.